Ahoj, legomaniaci! Vítejte u dalšího legoblogu, kde se podíváme na nějaké novinky v tomto pokoji a co nového se tak nějak ohledně mě děje. Tak pojďme na to. Určitě se ještě budete pamatovat na jeden z minulých vlogů, kde jsem říkal, že mi přišel špatně potištěný Labrador. No a mně došlo, že jsem vám jaksi zapomněl říct, aby tak to dopadlo, a tak tady mám tuhletu obálku od Lega, ve které by samozřejmě měl být nový Labrador. A když to otevřeme, tak je tady dopis, kde nepíšou vlastně asi nic moc důležitého. Vtipné ale je, že je to objednávka ze 4. března 2024. To už jako chvíle je, no. A samozřejmě je tady Labrador, celková cena 0. Zákaznický servis funguje u Lega úplně bezproblémově a absolutně skvěle. Moc děkuju, Lego, protože tady, vidíte se, je úplně fungl nový Labrador, který ještě nebyl nikde použit. Dokonce je tu nový sáček, který už nemá zip stranu. A z něj Labrador krásně padne ven. A je, podívejte se, úplně krásný, nový, má úplně v pořádku potisky, tak jak to má vypadat. A to je špica. Lego ale mezi tím ještě vydalo Labradora v buildu minifigure přímo v Lego Storu, a takže jsem radši šepl ještě jednoho i tam. Teď už se tady nemůže stát, že by náš pejsek utrpěl nějaké velké zranění a už se ke mně znovu nedostal. Záloha je, takže je to všechno v pořádku. Díky moc, Lego. V poště jsem měl taky tuhletu krabici, která má kód CH7HUF, neboli co si hezkého zase, hele, uvidíte, fakt. Tato krabice přišla od Peťu, já mu moc děkuju, a udělali jsme spolu takový kšeft, kde výhodně by v tom měla být hlavně legovna, tak se na to pojďme podívat. Krabice je bytelně zavolená, takže vůbec nevím, jestli se nám podaří do ní dostat. A jestli můj speciální nástroj, kterému říkám kuchyňský nůž, na to bude stačit. Myslím si, že bych ho měl si vyměnit, protože už je tupé jak prase. Hej jo, fakt je tupé jak prase. Dobře, OK, dobrý zjištění. Možná proto mi to ty krabice tak rve poslední dobou, že jo? Tak. A úspěšně jsme se dostali pod první vrstvu. Tak se podíváme, co je v druhé vrstvě. A Peťu mě poslal spoustu papírů. A další spoustu papírů. Ne, opravdu to, co mě poslal, je tohle. Vidíte? Vidíte, co to je? Tohle je ten nejdivnější Star Wars set, co kdy v životě vyšel, ale je k němu speciální sběratelská figurka. Důležité je, že tenhle ten set je bez té figurky, nebo aspoň by měl být bez té figurky. Je to čistě jenom prostě set na dílky. Koukám, že krabice má taky nejlepší daty za sebou, ale to vůbec ničemu nevadí, protože já jsem tenhle ten set nechtěl pro sebe. A tak jsme se s Peťou domluvili, že on si nechá figurku Leji, kterou vidíte tady. A já tenhle ten set vezmu dětskám do legovny, protože na dílky je úplně geniální. A mě samotného zajímá, jak ty dílky uvnitř vypadají. Mimochodem bych chtěl pochválit Peťu za to, jak otvírá krabice, protože to má otevřené úplně suprově. Není to doníčené a asi mě to musíš naučit, protože to máš otevřený mnohem líp než já. A co je super, v krabici je ještě všechno originálně zabalené. To znamená, že jestli tomu správně rozumím, tak Peťu jenom vyndal figurku Leji, která upřímně ani nevím, kterým stáčku vydal, protože zatím jsou všechny pečlivě zapečetěné. A to je hustý. Nechal si Peťu tu figurku, protože by bylo až divný, kdyby tady... A, tady, výborně. Sáček číslo 5, přátelé. Jo, jasně, už tomu rozumím. On to otevřel tady, aby viděl, kde ji hledat. To je totiž úplně poprvé, co já mám zkušenost s tím, že jsem koupil Lego, ve kterém chybí figurka. Stává se to asi běžně, ale já jsem se s tím ještě nepotkal. Jsou tady 4 návody. 1., 2., 3., 4. Ale jak říkám, my to nebudeme stavět na streamu, protože já se tenhle ten set časem si koupit sám pro sebe taky, hlavně kvůli figurce Leji. A možná to s ním nakonec udělám úplně stejně, že ho taky nechám za podstatně menší cenu do legovny, tak jak to udělal Peťu. A předpokládám, že on teda takhle našel, ve kterém sáčku ta figurka je, a ze 3. sáčku si ji vytáhl. Kontrolovat to nebudem, protože já ty sáčky prostě vezmu a nasypu to do legovny tak, jak to je. A já ti za to moc děkuju, Peťu. Podpořil si legovnu a to je podle mě to nejdůležitější, protože když mají dost děti a mají hodně lega, tak je to vždycky super. Díky moc. Tak, krabice se zpátky v kupě, přitíká legem, ani se mi to nepodařilo zavřít, asi jsem to tam prostě nenaskladal správně. A mě to jako překvapilo, že to má 12 sáčků a že je fakt docela velká. To je hustý. Jako škoda, Peťu, podle mě, že jsi to aspoň nepostavil, protože bych třeba zjistil, že to je pěkný. Možná to dokonce postavím s dětskama v legovně. Uvidíme. Vypadá to každopádně hustě. A jako furt je to divný, samozřejmě, ale Docela mě to zajímá, co s tím dneska myslíjou. Možná, že to nepoužijeme na modílky a možná, že to fakt použijeme i na to, že si to postavíme a uvidíme, co to bude dělat, tak to bude vypadat, než to rozebereme. Každopádně ještě jednou díky moc, Peťu, a já to dětskám odvezu samozřejmě hnedka co nejdřív. No a samozřejmě, aby mi to nebylo líto, že jo, tak i mně přišla krabice s legem, která už není od Peťu, je oficiálně objednaná z internetu a je to vlastně proto, abych nebyl smutný, že všechno lego nesu legovny, že jo. Tak se pojďme podívat, co v ní je. Jak vidíte, tak krabice není vůbec menší než tam ta, naopak je možná ještě větší, a takže já beru opět svůj speciální nástroj, kterému říkám kuchyňský nůž, a musíme přijít na to kudy se do toho dostat ideálně. Hej, on už je fakt tupej jak svině. Jenže keramický nože se blbě brousí, že jo. To bych musel prostě, nevím, možná to spíš trhá, než že by to řezal. No nic, no, tak sem dáme asi novej nůž. Přišel jeho čas. Tak. A zabalené je to vysloveně krásně, není tady vůbec nic. No je, tady spousta tohohle toho vycpávkového materiálu. Ale vás bude ještě zajímat, co se v tomhletom obalovém materiálu neboli krabici nachází. Tak, první věc, co jste asi čekali, že tam bude, je tenhle ten kalendář, který se podařilo zehnat na mólu za 581 korun, což si myslím, že je hustá cena. A můžete se těšit na shorty zase každý den, stejně jako minulý rok. Přemýšlím, jestli mám dělat recenzi na ten minulý kalendář nebo ne, když jsem ty shorty dělal. Víte co? Napište mi do komentáře, jestli byste chtěli recenzi na minulý kalendář, nebo už je to zbytečný. Tak, to je kalendář. A k němu je tady něco, co jsem vám slíbil, že si koupím, a vy jste mi pomohli si tomu dostat. A to je tohle. Spousta lidí říká, že tenhle ten set je kontroverzní a že se jim nelíbí. Tady koukám, že je trošku promášklá krabice. Paráda. Co se dá dělat? Každopádně já se na něj těším, a to hlavně z toho důvodu, že je tady Mekáč Droid a nová verze pilota. A to já určitě potřebuju. Stejně jako Siga, Jesi, pilota. Fakt se na ten se těším a myslím si, že se ho brzo postavíme na nějakým streamu. Tolik je krabicím a pojďme se podívat na co dalšího. Taky jsem koupil tuhletu krabici, která přišla od jednoho z vás, a já si myslím, že by bylo fér se na ní podívat na videu, abyste viděli, co se mi podařilo koupit za pouhé 2000 korun. Takže beru do ruky svůj speciální nástroj, kterému říkám kuchyňský nůž, a jdeme ji otevřít. Samozřejmě se vší opatrností, abychom neporušili ten vnitřek, a teď už ji můžeme vysypat a podívat se, co ukrývá. V krabici se nachází různé sáčky, třeba tady ten od Sheinu, tady nějaké další sáčky, ale co vás bude nejvíc zajímat, je to, co tam reálně opravdu je. Hele, tady je separátor. Tak tady máme třeba tenhle set. Na ten se těším, ten si postavíme na streamu. Hele, další separátory. A už to sype. OK. Musím je trošku opatrnější. V tom druhém se pak nachází ještě jeden set, ale ten, jak já samozřejmě vím, to návod nemá, ale myslím si, že ho poznáte už podle tohoto potisku. Tak co? Těšíte se na další streamy? Já si myslím, že byste měli. Já vím, že bych vám to asi ukazovat neměl, měl bych s tím počkat, až bude ten set postavený, ale já jsem si prostě nemohl pomoct, podívejte se. Tohle jsou totiž moji první takzvaně OG kloni, kteří mají černé hlavičky a tyhle ty suprové helmy, a rovnou jsou to tihleti červení. Na ty jsem se opravdu těšil a fakt jsem rád, že je ve své sbírce mám. Takže Mengísku, přišli mi další dva. A i když vám svůj tajný zdroj samozřejmě neprozradím, tak děkuju moc. Já vím, že se díváš. Těm z vás, kteří mají rádi Harryho Pottera i Star Wars, bych já představil Duel of the Fates v podání Afrobricka, kde vidíme Ronalda Kenobiho, Dart Malfoye a Harryho Gina Pottera, jak spolu bojují u této sochy a snaží se zachránit svět před padnutím do temnoty a k Voldemortovi. Já si myslím, že to je úplně skvělý a prostě jsem vám to musel nutně ukázat. Dobrá práce, Afrobriku. No a to bude k dnešnímu vlogu všechno. Tak se mějte krásně a ahoj příště.